Můžeme? Jo. Tak jo. Ahoj, dobrý den. Vítám vás při sledování další poradny na Flera TV. Dneska je to taková speciální poradna, protože my jsme se s časopisem Naše krásná zahrada domluvili o tom, že udělají takovýto speciál, který je komplet celý o ateliéru Flera a o mně. Vyšel někdy na jaře, najdete v něm spoustu článků, které jsou fakt jakože z naší kuchyně, ať už jsou to články o rostlinách, o konceptech, možná i si dozvíte pár osobních věcí o nás a o architektech tady ateliéru Flera. Mimochodem, tuhle tu fotku nefotil nikdo jiný než kameraman Petr Tomajdes, který tady pro vás všechno tohle připravuje a takhle to natáčí. Podívejte se na to, jak se mu to krásně povedla. Dost mě přesvědčoval o tom, abych vám to tady řekl, takže je důležité, že to vidíte. Opravdu, kromě toho, že hezky točí, tak i krásně fotí. Podívejte se na to, jaký má cit, jaký má oko. Tak, a my do toho vlítneme. A mezi všema těma článkama tady je takový jeden růžový odstaveček, kde vás vyzýváme k tomu, respektive časopis Naše krásná zahrada vás vyzývá k tomu, abyste napsali dotazy na Ferdinanda a jeho tým a Ferdinand vám ty dotazy údajně odpoví. A právě proto jsem tady, abych vám ty vaše dotazy zodpověděl. Takže se do toho pustíme. Mimochodem, pokud budete mít zájem tenhle ten speciál s Flerou mít ve své knihovně, tak ho pořád ještě můžete koupit na stránkách našekrásnázahrada.cz. Tuším, že tak nějak ty stránky budou. Tak, jdeme rovnou teda na ty dotazy, které čtenáři tohoto magazínu, tohoto časopisu poslali. Musím říct, že se sešlo pár dotazů, které mi připadají fakt hodně zajímavý a věřím, že budou zajímavý i pro vás, pro všechny diváky Flera TV, nejenom pro ty, kteří čtete Naši krásnou zahradu. První otázku položila Hana Zárubová a ptá se, co dělá zahradu krásnou. To je fakt moc hezká otázka. Chtěla bych se zeptat, co dělá zahradu krásnou a správně založenou. Svoji zahradu buduji 8. rokem, systémem chyb a omylů a slyším kolem sebe slova chvály. Znám zahrady udělané odbornou firmou za nehorázné peníze a je to doslova tragédie. To je fakt hezká otázka a já souhlasím s tím, že nejkrásnější zahrady, které jsem asi kdy měl možnost vidět, tak byly velmi často dělané právě majitelama zahrady a byly dělané od srdce, protože to, co zahradu dělá krásnou, to není investice a šíleně drahý koncept a předražený materiály, ale je to právě takový to zabydleno. To, co Dánové nazývají hyg, takový to zabydleno, kdy víte, že v té zahradě se opravdu žije. Já musím říct, že mě teda taky baví většinou víc zahrady, které jsou dělané zapálným lajkem než profíkem, protože často na těch super odborných zahradách je fakt vidět, že někdo šil hodně horkou jehlou a že tu rodinu úplně tak dobře neznal. Nemyslím si, že to je pravidlem, myslím si, že pokud je u toho dobrý architekt, dobrý zahradník, zkušený teda hlavně, který se bude ptát, bude se doptávat a bude hledat tu cestu, tak právě ty jeho zkušenosti a nadhled, který je schopný do té spolupráce dát, tak je schopný tu spolupráci dostat ještě o úroveň rozhodně výš. Nicméně já jsem si tady pro vás připravil tři obrázky vlastně zahrad, který jako možná po stránce nějaký profesionální nejsou bůh ví jaký, prostě tady je ošuntělá stará lavice, ale je to prostě přesně ten moment toho příjemného, krásného, co já v těch zahradách rád nacházím. Nebo je tady takovýhle kousek, kde je odhozený přesně nějaký kámen plný vody, kámen, který si majitelé přinesli někde z procházky, rozhodně není nakoupený někde v nějakém předraženém kamenictví, ale prostě zkrátka dobře, je to ten prvek té srdečnosti a toho, že ta zahrada patří právě těm majitelům a to je za mě přesně to, co mi v těch zahradách dělá strašně dobře, nebo tady bandaska na mlíko po babičce někde opřená, prostě v té zahradě, to jsou pro mě detaily, které pro mě zahradu dělají krásnou, takže fakt si nemyslím, že to je o investici, dokonce si myslím, že
každý z vás, kdo to má rád, tu zahradu, a kdo ji bude dělat s láskou, je schopný si nakonec dostat tu zahradu do stavu, který se málo kterému profíkovi podaří, protože my za těch pár hodin nedokážeme pochopit všechny vaše potřeby, které v té zahradě máte. My jako profíci přijdeme ze zkušeností, přijdeme s nadhledem, ale taková ta srdečnost a hloubka, která do těch zahrad patří a která dělá podle mě krásnýma, tak ta je, přátelé, na vás. Další otázka, užitková a okrasná. Jak nakombinovat užitkovou a zároveň okrasnou zahradu, aby to nebyl chaos? Je to třeba esteticky oddělit? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že vlastně užitková zahrada je možná ta nejkrásnější část každé zahrady. A já osobně, když mi začaly letos dozrávat rajčata nebo réva nebo bylinky, prostě začaly růst tak, jak měly, tak většinou moje první kroky vedly přesně k těm záhonům, abych se podíval na to, jak to všechno roste, a vždycky mi to dělalo radost. Takže musím říct, že i my vlastně v projektech Flery velmi často a rádi propujeme tyhle ty užitkové části zahrad s těma obytnejma. Velmi dobře se propuje třeba dohromady, řeknu, plocha pro ohniště s bylinkovo-zeleninovým záhonem. Prostě jsou to dva prožitky, které můžete k sobě velmi pěkně dát, nehledě na to, že se oba dva tyhle ty prvky dost často dávají třeba do mlatu nebo do nějaký takovýhle volně pochozí plochy. Takže když to všechno propojíte tím jedným materiálem, tak vám vznikne prostor, který bude částečně ohniště, částečně už třeba ten zeleninový záhon jako takovej, a není to vůbec nic proti ničemu. Rozhodně neschovávejte tu zeleninu a to ovoce nikam, je s čím se trošku jako i vytahovat vlastně, když se vám to povede, a je to dynamický, dozrává to, je to zábavný. Naopak, já dneska si myslím, že užitková zahrada patří na ty úplně nejexponovanější místa v zahradě. Tady vám ukážu přesně ukázku toho, jakým způsobem jsme se s tím poprali v jedné zahradě, kde vidíte na jednu stranu tady už ohniště a tady vedle toho vidíte ty zeleninové záhonky. Vidím, že to opravdu takhle funguje. Jo, tady je ohniště, psisko tady na to kouká na všechno a kolem jsou ty zeleninové záhony. Jo, to samý. Jo, to už je pak propojení ještě tady na včelí úly kolem, ale je to propojený vlastně tím latem. Tady taky je vidět, jo, ohniště, zelenina, užitkový záhony úplně v pohodě vedle sebe. Vůbec to nemusíte oddělovat, tak jak se to dříve dělalo, protože to mělo smysl samozřejmě v momentu, kdy vám tam, já nevím, pobíhaly kozy, ovce, tak jste nechtěli, aby vám to šlo do té okrasné zahrady, ale pokud je to pěstování, tak absolutně není za co se stydět. Paní Markéta Celerínová se ptá na strom k terase. Hledá strom, který nebude ani moc vysoký, protože je to dost blízko domu, a z kterého nebude padat moc plodů, který rychle poroste zároveň, aby nečekali na stín roky a aby se hodil na český venkov. No, tak to je docela dost podmínek. To znamená český venkov, ne moc vysoký, ještě by z něj nemělo nic padat. Já bych se možná nebál jasanů, určitě bych si vybral z rodu jasanů, dali by se určitě vybrat i nějaký javory, které budou 6-7 metrů zhruba vysoký. Asi bych se tam úplně nebál toho, že to jednou přeroste, že to bude velikánský, zkrátka dobře, zase platí to, že do té doby vám třeba v té zahradě vyroste něco dalšího, něco novýho, a vy se pak budete moc třeba tyhle ty stromy vykácet a budete se moc upnout spíš ke cloně, kterou vám v té chvíli bude dělat něco jiného, co jste tam vysázeli. Já bych se třeba nebál ani okrasných jabloní, klidně skupiny. Podle mě to nemusí být nutně jako jeden strom. Okrasní jabloně, ty plody neschazujou, maximálně vám tam budou ptáci, který samozřejmě tam, vám to tam občas malinko můžou podělat tu terasu, to je jako fakt. Ale ty okrasní jabloně na českém venkově si dovedu představit poměrně dobře taky, ale zkuste fakt se neupínat k tomu, že to musí být jeden jediný strom. Možná to budou tři stromy, možná pět, který vám takovouhle sympatickou clonu udělají, a myslím si, že to kolikrát v těch zahradách působí líp, než že tam jeden ten nastavený strom, který má vymaskovat vlastně to slunce. Tady je vlastně ukázka trošičku toho, jakým způsobem se dá. Tady jsou to snad dokonce nějaký svitely, což ten svitel je taky fajn, ale ten už na ten český venkov bych už úplně neviděl, takže jakoby skupina stromů může tu terasu docela pěkně vymaskovat taky. Tak, Dominika se ptá, jaký typ výsadeb volit do přírodní venkovské zahrady se sporadickou údržbou asi jednou za měsíc, respektive jakou koncepci pro takovou zahradu u rekreačního objektu zvolit. To je
Zase moc hezká otázka. Ono by se to totiž mohlo zdát hrozně jednoduchý. Venkovská přírodní zahrada, spoustu prostoru většinou kolem těch chalup je, takže tam se dá jakoby vlastně vysázet cokoliv, ale opak je podle mě pravdou, protože ta příroda a kontakt vlastně s krajinou vám většinou nic moc neodpustí. Jo. Ještě k tomu se tady píše o sporadické údržbě, to znamená, jednou za měsíc tam přijedete, takže úplně vypadávají podle mého názoru nějaký hluboký trvalkový záhony, který by byly jako velkoplošný kolem toho stavení. To by vám dalo hrozně práce. Můžou to být keřové skupiny, můžou to být stromové skupiny. Určitě bych si dal vlastně celkově bacha na to, co fakt jako potřebuji vysázet, aby mi to ten dojem, který chci získat, tam udělalo, abych se nepřistihnul, že třeba některé ty záhony dělám jenom proto, abych je tam měl. To často vidím kolem chalup, jo, protože kolikrát těm chalupám opravdu, jak je možná vidět tady, to je chalupa, kterou jsme dělali v Orlických horách. Ono kolikrát těm chalupám moc nechybí. Jo. Kolikrát stačí fakt strom vysejit jako louku, určitě výsevový louky a takovýhle koncepty. To si myslím, že je něco, na co se spolehnout můžete, protože tu louku sekáte třikrát za rok, víc vás nepotřebuje a v podstatě to je možná ta cesta, kterou bych šel, to znamená louka a hezký stromy vlastně k té chalupě. Naopak samozřejmě, když se pak přiblížíte blíž, a já nevím, možná vám tam vznikají taky nějaký zítky, schody kolem té chalupy, tak to jsou takový ty exponovanější místa, kde si určitě můžete dovolit pár těch trvalkových záhonů udělat, ale jenom tolik, kolik víte, že prostě za ten měsíc úplně. Když se tam vypravíte a ne, že to pro vás bude otrava každý měsíc, když přijedete na chalupu, takže tam budete muset zakleknout a celý víkend trávit hluboko v záhonu. Takže myslím si, že venkovským zahradám fakt slušej, takový ty typický, tady přesně jako pretinky, takový ty typický výsadby, ale jenom v omezený míře a možná při právě takovýhle nárazový navštěvovanosti té zahrady ještě o to víc zvažujte, kolik a jestli tam ty výsadby jiný než stromy a řekněme výsevy luční vůbec potřebujete. Tak, můžeme dál. A teď mi někdo volá. Pak tady máme další dotaz od Geboušky, která se ptá, jak zútulnit rovinatou zahradu velikosti 2000 metrů čtverečních. To bych teda strašně rád uměl tady takhle hezky říct v rámci poradny. Chce to koncept. Jestli vám můžu poradit, počkejte si na onlineový kurz Žijte ve své zahradě. Přesně tímhle způsobem tam budeme pracovat tak, abychom dokázali rovinatý, plochý pozemky dostat do té útulné zahrady. Teď vám tady dokážu aspoň od stolu poradit to, že jednotkou by se pro vás neměl stát jeden strom, ale pět stromů, to znamená skupiny stromů 2000 metrů už je docela pěkná zahrada. Nebyly by to záhonky, které by měly, nevím, metr šířku, ale záhony, které budou mít aspoň 2-3 metry. Chce to pracovat fakt s tím prostorem jako z velké vejšky, fakticky si to rozmyslet, rozhodit. Možná vám doporučím klidně sáhnout i po knize Žijte ve své zahradě, kde krok za krokem popisujeme, jak vlastně velkou prázdnou zahradu zútulnit. Takže hodně štěstí, jinak si počkejte na ten online kurz, tam si přihřeju polívčičku, protože je to přesně záměr, který mám, vlastně vrátit život do zahrad, zobytnit zahrady, které jsou v této chvíli plochý a prázdný, takže věřím, že se nám to povede, někdy před Vánocema to vykopneme. Tady vám ještě ukážu, tohle byl taky velikánský prostor, ještě přes 2000 metrů, to byl vlastně v Kolodějích nad Lužnicí zámek Mitrovic, kde jsme taky s plochým prostorem pracovali. Chci vám ukázat ten velký, hluboký záhon dohromady se stromama. To je ta jednotka, která vám opravdu velice, velice pomůže. Nebojte se sázet záhony do prostoru té zahrady, nezůstávejte na obvodu a uvidíte, že to dobře dopadne. Nebojte se ty sezeníčka, ty zákoutíčka strkat hezky pěkně do těch záhonů, prostě tak to vyjde. To znamená nejenom obvodová zeleň, trávník, terasa, dům, ale pěkně do těch záhonů se pouštějte cestičkama a zákoutíčkama. Každopádně držím palce s 2000 metrama. Teď přichází dotaz, který se jmenuje chalupa s rododendrony. Někdy jsem vás tuším slyšela, že nemáte moc rád rododendrony, také je nemiluji, ale jsou tak nějak spojeny s mým dětstvím na chalupě. U nás v severních Čechách je celkem kyselá půda. Myslíte, že je možné je nějak ve vašem stylu kombinovat s jinými dřevinami, trvalkami, aby to nevypadalo jako v zámeckém parku, aby to vypadalo uvolněně a horsky?
Já mám rád rododendrony, akorát mám pocit, že jsou často používaný ne úplně správně. Jsou to tak specifické rostliny, že je to z nich fakt jako cítit, že potřebují ty podmínky trochu jiný než to, co je kolem nich. A já je velmi často vidím na naprosto nevhodných místech, protože zahradnický centra je fakt jako prodávají jako po desítkách různobarevný, pestrobarevný, vždycky jsou v té první řadě v těch zahradnických centrech, aby je každý koupil. A bohužel mám pocit, že to je trošičku jako symbol pak český zahrady, vlastně rododendron vysazený na úplně špatném místě v úplně jako nevhodném konceptu, protože když si všimnete toho, jak rododendrony rostou v přírodě, tak jsou to fakt jako skupiny, je to trošičku jako s houbama. Když někde roste houba, tak tam pravděpodobně roste i spoustu jiných, protože to prostředí jako takový to nabízí. Tudíž vy se nespletete, když rododendrony budete sázet ve velkých skupinách a doprovodíte je dalšíma kyselinomilnýma vlastně rostlinama. To znamená, vytvoříte tu iluzi toho, že tam prostě zkrátka a dobře ty podmínky jsou a že to je ucelená nějaká sukcesní tam hra, sukcesní společenstvo, kam patří všechno, co tam je. Určitě se podívejte na další video v archivu Flera TV, zahrada se skleníkem, kde jsme vlastně protáčeli zahradu, kde ty rododendrony jsou prostě báječný, hrajou tam totální prim, patří tam, protože jsou prostě pod korunama takovýchhlech vzrostlých jehličnanů, který tam jsou, a tam prostě ten rondák patří a je vidět, že se jim parádně daří a že tam prostě mají být. Když to pak srovnáte s těma chuďátkama, který kolikrát v satelitech prostě někde na předzahradách, prostě na úpalu, prostě v naprosto nevhodné zemině, tam tak jako živořej, tak zjistíte, že přesně takhle by rododendron měl vypadat, a pokud na toto prostředí na té zahradě máte, tak sázejte rododendrony v obrovských skupinách, vyberete si. Osobně bych si vyhýbal takovým těm jako super ultra výrazným barvám, ale pokud budete prostě takovýhle odstínky bílý, růžový, ve finále i tý žlutý, tak si myslím, že se vůbec jako nespálíte, a není pravda, že bych rododendrony neměl rád. Jenom to jejich použití je v českých zahradách často velmi, velmi křečovitý. No a je tady poslední dotaz. Připomínám čtenářů tady magazínu Zahrady podle Ferdinanda, Naše krásná zahrada. Můžete na našekrásnazahrada.cz magazín stále koupit. Poslední otázka, paní Eva Řehořková z Prahy se ptá, co pod vzrostlou krásnou sakuru, suchý stín, nic jí tam neroste. Já zase doporučím tady zelené pokoje. My tam máme vlastně záhony postavený podle různých stanoviští. Nalistuju tady například suchý stín, záhon od podle Jany Piškový. Vidím tady Břečťany, Hluchavky, Hosty, Papratky, Bergénie, Kakosty. Určitě najdete. Doporučím vám, tahle kniha vám nabídne několik návodných kuchařek, jak vlastně složit takovýhle záhon nejenom do suchého stínu, ale i na různá jiná stanoviště. A vy, když se tím budete řídit, tak vám jsem schopný zaručit, že ten záhon bude krásný. To je od nás všechno. Tahle speciální poradna končí. Mějte se moc krásně. Pište mi do komentářů, co si o tom myslíte. Možná máte na některé věci i jiný názor. Pojďme diskutovat. Od toho tady ten prostor tady pode mnou dole pod obrazovkou je. Takže diskutujte. Doufám, že jsem vás trošku inspiroval. Možná jste se dozvěděli i malinko něco nového. Každopádně se mějte moc krásně a žijte ve své zahradě i na podzim. Čau.